Takže zdarec lidi, já jsem Gastros a vítám vás tu teda u té třetí části ze hry Vietcong, který jsem psal. A dneska se teda podíváme na další část z mise. Tak, a tady ta mise, to se taky všichni poznáte, no. Jednak teda, jak furt říkám, už jste jednou mohli vidět na mém kanálu, ale teď uvidíte ještě jednou a snad líp. A je to teda mise Údolíčko, no, která se taky celkem dosti změnila. Moment. Audio. Jo. Ach. Jedna tady hotel 6. Slyším tě za 5. Příjem. Šestko. Tady hat 1. Našel jsem východ z tunelu, který vede do džungle. Pořád se mi nepodařilo najít žádný stopy našeho nezvěstného vojáka. Příjem. HD1, tady 6. Rozumím, prozkoumej oblast a hledej jakékoliv stopy. Příjem. 6. Tady HD1. Rozumím, pane. Konec. Tak, musím se trochu zvýšit, aby jsme aspoň něco slyšeli. Tak, a jdeme na to, protože teďka mluvím potichu, že jo, nebo to slyšet. Takže teďka... Tak na to tady dost ještě poznat, že to je ono. A my si tam, tady vždycky ten první blbeček kácel vždycky tam do toho dřeva prostě s tou sekerkou tam látil, že jo? Tady byl ten druhý s AKčkem, ano, jo, ne, nevystřel, nevystřel, jak se vytáhnej, aspoň chvilku. Fuj. Tak jestli byste, jestli by to jakž takž dalo, jakoby, identifikovat, že to je vůbec ta mise, ale už je tady trochu, vidíte, trochu jinak, tamhle už je prostor, tam byla prostě moje skála, že jo? No, prostě uvidíte dále, hele. Nebudeš střílet, ještě dokud můžu být tajný, tak budu tajný. Když to tak se to podělá, protože teďka nevím přesně, kde budeme. Mezi tím kamínkem. Měl mezi tím kamenem, ne kamínkem, ale kamenem. Tak, vezmeme si tady u něj AKčko. Bylo tak hodný, že mi ho tady nechal. Teď se mě vezmeme co nejvíce zásobníků, nábojů, všechno, obvázek, který máme, dobrý. Tak, ale tak si ještě vezmeme furt Smitha. Smith & Benson a hele, tamhle už kouká. Tak. Dobrý. Vidím, se to furt daří tajně, takže tím dobrý, to, taky říkám, jestli to ještě dá furt poznat, že to je ono. Ale teď za chvilku kousek dál už to nepoznáte, že to je tady ta část té mise. No. Ty boho, on sem jde, a ještě se mi nevšiml, blbeče. Taky se víte, slyšíte, že ten, tady ta zbraň má jináčí zvuk, toho tlumiče. Takovej, možná i lepší. Nevím, no už, no, už nemůžeme být tajný, jo. Teď už můžeme jít do akce, kterou... Veselé. Tak, já to vemu doprava, jo, nepůjdu doleva, tam jsem se nikdy nešel a mohl bych si to tam taky někdy zkusit jít. Ale doleva jsem to vždycky bral, ta doprava. Když nevím proč, ale tam jsem to prostě vždycky bral a... Já se teda vemu i teďka. Tak, ty umří. Dobrý, že tady bude další někde. Někde v křovíčku a tamhle. Tamhle má hlavičku, kukuč, ty bastarde. Jo, doleva se tam nic jít nemůžu, jasný, protože tam se asi ani nedá jít. Kdyby tady můžu vyzabíjet všechny, ale... Dále se nedostanu. Takže umři. Tak. Je tu někdo ještě? Takže jsem mě střelil, že střelil někdo z levou dveru, ale tamhle, jo. Já vím, že tam někdo je. Tak. Parchante, nebo se tam někam dá jít asi, ne? Ne, nedá. Jaj, se ti sekáníčko, omlouvám se. Tak, no. Životy zatím nejsou zase taky na kritický, jakže dobrý. My nemáme žádný granát nic, to ten nemají oni. To je blbé, já chci granátky. Asi si totiž začíš zaházet do tamtoho baráčku. Kde vlastně původně měl být tunílek, že jo? Ve kterém právě byl nepřítel s tím kulometem. Tam taky teďka je, ale... Ale není to to, no. Není to ten tunel, jak byl, no. Je to prostě jako ten baráček, to piči jiný. Já jsem tady právě chtěl ukázat jeden efekt, který byl celkem pěkný, ale bohužel vám ho asi neukážu, protože nenajdu granátu. Jajajaj. Nikdo nezabiju přes tu dříve. Dřevo, ne dříve. Ty, on tady vás je, ale dost. Tak. A tam vletíme takhle hold, no. Ty chcípneš! Fuj. Tak, jdeme na to, vem, jestli to tady vyzabíme některý vem, pokud teda někdo přijde další, což určitě přijde. Je tu něco, už tu nic není. Čo, že na ty granáty, no. Tak, zase krásný zvuček si užijeme. Aha, pěkně po lehoučku, je vypnu pomalu jistě. Jo, je tamhle ještě,
Když říká to nebo jasně, tak všechno. Tak tady ještě pořádám takhle, ale tady to by neměl být, myslím spíš na téhle straně takhle. Teď jsme tam nikoho nevidím. No tamhle, ty vole, jsem slepej. Zabil jsem ho, to je on, nebo není to on? Ne, není to on. Zabil jsem ho, nebo zase žije. Ne, je mrtvý, výborně. Si přebijeme. Uči se skrajeme a půjdeme dálej. Takže se blížíme pomalu jistě ke konci. To je to, ale, tak teď vám můžu ukázat konečně ten efekt, jaký jsem chtěl ukázat. Vy jste ho teda samozřejmě mohli vidět, kdo si pamatuje ty videa, ty starý videa, ale já vám ukážu, to je přesně krásný efekt, tady to. Uvidíte sami. Tak, vidíte, pěkně si ty plechy rozletí až do prdele, hoří to krásně. Víte, je pěkný, no. Aspoň, že se to dá zdemolovat, to je pěkný. Je to moc pěkný. Tak, můžeme dál, ne? Musíme si proto, ježiš, to sekání, proč to tak klesá? Je tady asi moc džungle na můj počítač, no. Když jak říkám, bez nahrávání to běží úplně krásně. Takže se tady ještě porozhlédl. To nás zavede tam, viď, zpět, jasně. Se dal celkem čekat, no, a tady tam bude ještě dost. Mně přijde, tady je možná ještě víc než v normálním mětkou, ne? No to asi ne, to je tak na stejno, ale... Tamhle je ten blbeček. Tak, pěkně zařval s doslova. No, víte, že to by se to prostě ani nepoznal, že to je ono, prostě to je změněný. No a tady samozřejmě ten, no. To bych se ušetřil, není potřeba asi. Tady už je teda zase ten, víte, by je zase ten tunel, že jo, ale tady zase... Ty! Bokanu! Tady zase ten baráček, no. Zabiju ho přes to. Ha, no profesionálně, že jsem mu strhl do hlavy. Výborný. No, tady bude konec. Do prdele. To je americký maskáč. Jo, tady je. Marva museli táhnout tudy. No, výborně, takže se s váma loučím a podíváme se na tu čtvrtou misi, která mě podle mě jistou datelisku celá úplně nejlepší a nejhezčí.